Dobrý den. Já vás tu dnes všechny srdečně vítám. Tento webinář je součástí akce Otevřené jaro. Tyto pravidelné úterní přednášky pořádáme jako náhradu za událost Velká a otevřená data v zemědělství, dopravě a venkovském rozvoji, kterou pravidelně organizují naše společnosti začátkem roku v Praze. Protože to ale současná situace neumožňuje dělat meetingy naživo, rozhodli jsme se naše nejnovější výsledky a zkušenosti předávat touto online formou. Veškeré informace o celé této akci, o organizátorech a společnostech, které nás podporují, najdete na webu www.otevřenejaro.cz. Moje jméno je Šárka Horáková a pracuji pro společnost Wireless Info. Složitá situace kolem koronaviru se na mé vizáži tak trochu podepsala. Člověk si nemůže zajít ke kadeřnici, na barvu, na kosmetiku, do fitka a ani na nákup nového oblečení. A takže se nemůžu divit, když mě někteří mý kolegové po roce na home officeu v tuto chvíli možná ani nepoznají. A pořídila jsem si také hůlku. A kdyby se to se mnou celé ještě zhoršilo. Musím se ale přiznat, že to, jak teď právě vypadám, se mi tak trochu hodí do krámu, protože, jak víte, do krámu moc chodit nemůžeme. Jednou z možností, jak si dnes pořídit potraviny, jsou bezpečné online nákupy. Celý dnešní webinář se bude věnovat regionálním specialitám a lokálním výrobkům, jak se k ním co nejlépe dostat, co stojí v pozadí budování e-shopu a jaké existují další možnosti zvyšování atraktivity venkovských lokalit. Chtěla jsem vás upozornit, že tento webinář je nahráván z toho důvodu, že si můžete pustit jeho záznam také kdykoliv v budoucnu. Jenom zkontrolovala, jestli nahráváme. Na naší stránce Otevřené jaro najdete nahrávky všech webinářů, které již proběhly, takže se na ně můžete zpětně podívat. Najdete tam už také program březnových webinářů, na které jste tímto srdečně zváni. Během webináře uslyšíte prezentace od mých tří kolegů Petra, Tomáše a Radany. Prvním z nich je Petr Horák ze společnosti Wireless Info, který vám nyní představí koncepci celého projektu regionální speciality a také bude mluvit o technologickém řešení. Peťo, tímto ti předávám slovo. Tak, pěkný dobrý den všem zúčastněným. Já zkusím nazdílet obrazovku. Tak, jenom bych se chtěl ujistit, že vidíte všichni úvodní obrazovku našeho webináře. A pokud to tak je, takže bych vás rád seznámil na dnešní přednášce s některými internetovými aplikacemi, které ve Wireless Info vyvíjíme a snažíme se v podstatě využít pro podporu lokálních a regionálních výrobců, poskytovatelů služeb, anebo pro propagaci netradičních řešení a inspirativních příkladů z různých oblastí. Pro ty, kteří ještě o Wireless Info neslyšeli, tak v podstatě krátké představení. Jsme neziskové sdružení právnických osob a od roku 2003 se zabýváme vývojem různých digitálních technologií v zemědělství, v oblasti životního prostředí, v regionálním rozvoji a v dalších odvětvích. V podstatě po celou dobu svého působení jsme součástí řešitelských týmů na evropské úrovni, podílíme se na řešení projektů výzkumu a vývoje Horizon 2020, připravujeme projekty pro Horizon Europe, ale i v podstatě některé další lokální a národní projekty. No a zpátky k tématu dnešní prezentace. Jak asi všichni víme, tak v podstatě jedním z velkých problémů, kteří dodavatelé a prvovýrobci mají, tak jsou obchodní vztahy a cenová politika velkých řetězců. Hypermarkety a supermarkety jsou sice z hlediska nakupujících poměrně hodně pohodlné, protože obvykle nabízejí na jednom místě různé zboží za velmi příjemné ceny, ale to vede k určitému monopolu a možnosti drobných výrobců prosadit se na trhu bývají poměrně složité. Takže dostupnost jiných prodejních metod, než je v podstatě velkou, jako prodej ve velkou obchodu a v supermarketu, je
poměrně velkou pomocí pro prvovýrobce. A těmi metodami myslím například online prodej, prodej ze dvora a podobné aktivity. Tomuto řešení v podstatě nějakým způsobem napomáhá i další aktuální problém, a to je koronavirus. Vzhledem k současné situaci ohledně koronaviru se poměrně hodně zvýšil nákup online potravin u nás, což dřív nebylo úplně v kurzu, ale v současné době je ten progres a vývoj tady těchto metod poměrně znatelný. No a třetí takovou oblastí, kterou se zabýváme a kterou bychom chtěli nějakým způsobem podpořit, tak je posílení lokálních kontaktů. Sice i v poslední době se ta situace v téhle oblasti trochu zlepšuje, ale propagačních akcí a marketingových nástrojů, které přivedou zákazníky přímo k tomu lokálnímu producentovi na farmu, k sedlákovi a podobně, tak těch není nikdy dost. Takže i tohle to je jedna z oblastí, kterou se snažíme nějakým způsobem podpořit. No a jakým způsobem bychom tady k tomu chtěli přispět? My jako technologická společnost máme poměrně kvalitní technologické zázemí, máme poměrně zdatný tým expertů a vývojářů se zkušenostmi z evropských projektů, a jsme tedy schopni vytvořit na míru různé digitální obchodní nástroje. Pomocí těchto nástrojů a pomocí dalších aktivit jsme schopni pomoci i s propagací jednotlivých výrobků, výrobců a regionálních aktivit a připravit tak cílené řešení pro jednotlivé lokality. Přičemž naším záměrem není udělat nějaký globální všeobjímající systém, ale spíš soustavu lokálně zaměřených řešení, které budou cílené přímo na konkrétní region nebo lokalitu. Takže jsme vytvořili portál regionální speciality, který by mohl přispět ke zvýšení tady, nebo ke zlepšenému řešení tady těchto výše zmíněných námětů. Ve spolupráci se společnostmi Šumava Produkt, SRO a Uhlava OPS jsme tedy připravili pilotní projekt, který náš portál regionální speciality testujeme, nebo se kterými náš portál regionální speciality testujeme v oblasti Klatovska. Společnost Šumava Produkt tady v tomto případě zajišťuje kontakt mezi zapojenými firmami, zákaznický servis a logistiku regionu, a Uhlava má na starosti především propagační aktivity, sběr a publikaci regionálních zajímavostí a aktualizaci místních dat. No a co z toho očekáváme? Očekávaný výsledek je samozřejmě pozitivní, příjemný a snažíme se, aby nějakým způsobem byl pro všechny zúčastněné dostupný. Nicméně ne všechny, ani digitální technologie nepřinášejí bezplatné zisky. Takže musíme přiložit ruku k dílu a udělat konkrétní činy. A jaké ty činy jsou? Jedním z základních nástrojů tady té naší nové platformy je v podstatě nějaká obchodní platforma. Dalo by se říct, že je to klasický e-shop rozšířený o nějaké další prvky. Technicky je tady tento e-shop vytvořený na platformě PrestaShop, což je open source produkt. Tento e-shop je provozován na našich serverech, obsahuje interní databázi MySQL a je provázán s účetním systémem. Ten účetní systém je závislý na regionálním manažerovi, což je tady v tomto případě Šumava Produkt, který využívá účetní systém Helios. Je samozřejmě ale možné použít v jiných regionech jiné účetní systémy nebo využívat tento e-shop i bez propojeného účetnictví. Obchod má standardní funkcionalitu, to znamená rozdělení zboží do jednotlivých kategorií,
možnost filtrovat podle jednotlivých kategorií, podle jednotlivých dodavatelů, kteří jsou zapojeni, podle ceny. Dále samozřejmě je možné tady v tomhletom katalogu nějakým způsobem vyhledávat, a to fulltextově, případně si vyhledané výsledky řadit podle ceny, podle názvu zboží a podobně. Pokud půjdeme do detailu jednotlivých produktů, tak v každém detailu najdete klasicky popis zboží. Kromě toho si můžete prohlédnout i popis jednotlivých dodavatelů. Systém umožňuje uplatnění různých slev, jako je například doprava zdarma, určité zvýhodnění registrovaných zákazníků a podobně. Nákup jako takový je přístupný jak registrovaným, tak neregistrovaným zákazníkům. Nastavení cen zboží a obchodní podmínky si nastavuje každý regionální manažer sám, samostatně, v závislosti na tom, jakou si zvolí svou vlastní obchodní strategii. Jednotliví dodavatelé, kteří dodávají tady toho obchodu, mají v obchodě svoji vlastní stránku s uvedením základních informací a seznamem jejich produktů, které je možné přímo zadávat z této stránky do košíku. To znamená, že každý zákazník, který navštíví toho konkrétního dodavatele nebo producenta, tak může nakupovat přímo jeho zboží z této stránky. Zatím docela málo využívanou částí tohoto řešení jsou zajímavosti, kde bychom chtěli zveřejňovat především v budoucnu informace z regionu. Tyto informace předpokládáme, že budeme brát nějakým způsobem z regionálních informačních serverů za pomoci a za spolupráce právě s nějakým regionálním partnerem. Jeden z těch náročnějších úkolů bude najít takové řešení, které umožní využívat tyto informační zdroje bez nutnosti nějaké replikace dat a přitom v použitelné formě zobrazení. Z této obchodní stránky nebo z této obchodní platformy mohou zákazníci kontaktovat přímo našeho regionálního manažera, a to buď to napřímo, anebo prostřednictvím kontaktního formuláře. Tohle byla v podstatě první, ta prodejní část našeho řešení. Druhou část našeho řešení tvoří informační platforma. Jak jsem zmínil, během některých výzkumných projektů jsme vytvořili nebo zpracovali něco, co nazýváme Atlas Best Practices. Je to v podstatě nástroj, který byl v rámci těchto projektů využíván pro zobrazení a sdílení zajímavých ukázek, praktických příkladů různých řešení. Například v projektu Enabling jsme sdíleli tyto takzvané best practices v alternativním využití odpadní a přebytkové biomasy. V projektu Polyrural jsme využili nebo využíváme ještě aktuálně Atlas pro zobrazení využití politických opatření v rurálních oblastech a podobně. A protože každá farma nebo každý výrobce, který něco zajímavého produkuje, je vlastně takovým zajímavým příkladem, tak jsme se rozhodli, že využijeme tady toto řešení i pro tu platformu podpory těch místních zpracovatelů a vytvořili jsme Atlas regionálních specialit. Atlas je v podstatě velice jednoduchá prezentační platforma, má tři základní součásti. Jednak je to mapová část, kde je zobrazená lokalizace těch jednotlivých objektů, v tomto případě farem nebo zpracovatelů. Dále je to katalog těch jednotlivých zapojených subjektů, které tady jsou, a pak jsou to samozřejmě nějaké ovládací prvky. Ty ovládací prvky umožňují poměrně jednoduchou práci tady s tímto systémem, a to tak, že můžete si ty jednotlivé položky jednoduše rozdělit do kategorií. Můžete je fulltextově vyhledávat, přičemž při zadání toho fulltextu dostáváte okamžitě zpětnou vazbu, zpětný výsledek. A nebo můžete využít předdefinované filtry, v tomhle případě jsou to například filtry
všech subjektů, které mají přímý vztah k e-shopu a mají v něm nějaké produkty. Takže když kliknete na tu kartu nebo na nějakou ikonku, dostanete se do detailu toho konkrétního objektu nebo subjektu a zde máte jednak popisné informace, jednak kontaktní informace, ale v případě, že má tady tenhle ten subjekt i nějaké zboží ve zmíněném e-shopu, tak se dostanete kliknutím na tlačítko vstup do e-shopu přímo do té platformy obchodní, kde můžete provést nákup. Systém je stále ve fázi vývoje a pilotního testování. O tom, jak to testování probíhá, to vám potom řekne především kolega Tomáš Zelený, který v podstatě s tím má největší zkušenosti. A co se týká nějakého dalšího vývoje, tak do budoucna připravujeme jednak užší integraci Atlasu a prodejní platformy. Uvažujeme o tom, že bychom tady tyto dvě součásti nějakým způsobem sloučili, spojili dohromady. Další věc je, že chystáme administrační rozhraní pro Atlas, tak aby buď přímo regionální obchodní manažer, anebo regionální informační manažer byli schopni vkládat tyto informace samostatně a případně nějakým způsobem v kooperaci právě se zmíněnými systémy, jinými cizími informačními systémy. Chtěli bychom tady do toho systému začlenit zajímavé gastronomické akce a chtěli bychom podpořit propagaci turistického ruchu v regionu zavedením turistických cílů, gastronomických turistických cílů a vůbec turistiky, která je nějakým způsobem svázaná s agrosektorem. Takže tohle je v podstatě asi z mé strany všechno, co se týká toho technického zázemí. Pokud by měl někdo zájem o spolupráci, ať už přímo v regionu Klatovska, anebo jako v podstatě, co se týká jednotlivých dodavatelů, kteří by se rádi zapojili tady do toho pilotního testování, anebo případné jiné nasazení v jiných regionech, tak budeme samozřejmě rádi, když se nám nějakým způsobem ozvete. Takže z mé strany je to asi všechno. Já vám děkuji pro tu chvíli za pozornost a pokud k tomu budete mít nějaké dotazy, tak na konci webináře jsem vám k dispozici. Takže já děkuji Peťovi za prezentaci. Poprosím ho, ať ještě neprchá z baráku, protože na konci bude možná ještě na něco odpovídat nebo se z něčeho případně zpovídat. V chatu najdete za chvíli takový malý průzkum, kterému se říká Mentimetr. Jedná se o otázku a vybrané odpovědi. Budeme rádi, když si odkaz nyní rozkliknete a odpovědi vyplníte. A teď přejdeme k dalšímu tématu. Vidíte na mě, že začínám být trošku riziková skupina. Mám už určitý věk a také poněkud vyšší číslo BMI, bohužel ne BMD. Takže bych neměla moc chodit do obchodu, ale měla bych se raději naučit kupovat potraviny online. Mám tu připravený košík, ale on není moc vidět, ale to je jedno. V něm mám lokální ořechovku, ale ráda bych si nakoupila víc věcí. K tomu bych si vybrala například e-shop regionální speciality. Jaké jsou zkušenosti z pilotního testování, to nám nyní prozradí Tomáš Zelený ze společnosti Šumava Produkt. Takže Tome, poprosím tě o slovo. Dovolte mi, abych se představil. Jmenuji se Tomáš Zelený, řeknu pár vět o sobě a teprve potom bych přišel k našemu pilotnímu projektu regionální speciality. Začínal jsem jako akreditovaný poradce Ministerstva zemědělství pro oblast výživy zvířat. Působil jsem ve velkém množství zemědělských podniků a farem v Plzeňském kraji. Získával jsem kontakty a aby na naši činnost zemědělských poradců mohli získat zemědělci nějaké peníze, tak jsme založili spolek pro rozvoj zemědělského podnikání Jihozápad, ve kterém jsem do dneška předsedou.
a tento spolek zprostředkovával poradenskou činnost pro jednotlivé zemědělské podnikatele. V roce 2004 jsem byl u založení místní akční skupiny Pošumaví, která díky projektům Leader ČR a Leader Plus získala certifikaci a mohla se dostat do velkého projektu, který byl financován z Evropské unie. A za 16 let existence MAS Pošumaví se v našem regionu pošumavském rozdělilo už, dá se říct, 100 miliony korun. Tak si myslím, že svůj účel místní akční skupina splnila a plní a plnit bude. A jedna z činností, kterou jsme dělali společně ještě s úhlavou OPS, která dneska taky bude mít svůj část při této přednášce, tak jsme byli u založení regionální potraviny Plzeňského kraje. V našem Plzeňském kraji se tady ta značka velice ujala. Já nevím, jak je to v cizích krajích, anebo v těch vašich krajích, ale v našem se ujala a prostě má už své jméno. Jak producenti se hlásí docela ve velké míře do této soutěže, tak je poptávka po těchto producentech s touto regionální značkou i od nakupujících. Dále jedna z mých činností, kterou jsem dělal, tak to bylo taky, byl jsem v zastupitelstvu města Sušice, a protože mám k tím regionálním potravinám velice blízko, tak jsem se snažil to převést i na půdu města, to znamená, že jsem začal organizovat farmářské trhy v Sušici, které jsme dělali trošku jiným způsobem než v jiných městech. To znamená, nebyl to jenom trh, kde ráno přijeli farmáři nebo producenti potravin a prodávali, ale snažili jsme se k tomu přidat ještě nějakou přidanou hodnotu. To znamená, že jsme dělali různé koncerty, dechové hudby, swingové hudby. K tomu jsme pořádali soutěže o nejlepší prdelačku, o nejlepší ošouchy, což jsou bramburáky v naší jeho západní řeči. A mělo to velice velký úspěch a ty farmářské trhy už, myslím, budou 7. nebo 8. sezonu a pořád plní Sušické náměstí, jak lidmi, kteří nakupují, tak samozřejmě trhovci a výrobci regionálních potravin, bez kterých by tady ty farmářské trhy bohužel nemohly být. Co se týká činnosti u Šumova produktu, to znamená, je to moje firma, kterou vlastním společně s bratrem, který je formář a který produkuje hovězí maso a mléčné produkty, tak jsme založili firmu Šumova produkt SRO a právě v Sušici jsme si otevřeli malý farmářský krámek. A tento farmářský krámek se ujal a my jsme přemýšleli, jakým způsobem budeme rozšiřovat naši činnost, protože nikdy nechceme zůstat u jedno, ale pořád si vymýšlíme nové projekty. A právě do toho přemýšlení, jestli budeme otvírat nové prodejny v jiných městech, nebo jestli budeme formou e-shopu, jsem se dostal do kontaktu s firmou Úhlava OPS s manželi Šaškovými a s panem předsedou, a teď mi úplně zabije, protože mi úplně vypadlo jméno. Tak to jsem o tom mluvil, ježišmane, já si vzpomenu za chvilku. Takže jsme začali debatit o tom, pan Vondráček, moc se omlouvám. Tak jsme začali debatit o tom, jakým způsobem bychom se mohli podílet na tomhle projektu. Řekli mi, že tady ta možnost projektu regionální speciality je, a mně se na tom projektu líbilo několik věcí. Za prvé, že se využijí jiné zdroje peněz než operační program České republiky,
takže jsou to přímo peníze z Bruselu, z Evropské unie. A tak to byla věc, která mě zaujala, protože nikdy nevíte, kdy se to potom hodí, se něco takového naučit. Další věc, která mě na tom projektu taky baví a bavila, je, že se snažíme o to, aby ten projekt byl dlouhodobě udržitelný. Jestli víte, máte určitě taky takové zkušenosti, že je spousta měkkých projektů, kde se udělá pár sezení, udělá se seminář, ukončí se to tiskovou zprávou, brožurou, a protože už není na další financování projektu dostatek peněz, tak ten projekt mizí. A mně přijde, že je to prostě škoda a že je to takové plýtvání peněz, protože ty projekty, které vznikají, jsou určitě dobré a měly by se z nich získávat další a další informace pro buď další projekty nebo pro další prodeje. A právě tady jsme řešili to, jakým způsobem jakým způsobem zajistit tu dlouhodobou udržitelnost. A přišli jsme na to, že to musí prostě být životaschopné i po ukončení tohoto projektu, tak jsme začali řešit ten e-shop. Spojili jsme se s firmou Wireless Info a pracujeme teda od roku 2018 na tomhle projektu všechny tři firmy. Společnost Úhlava má na starosti informační část a my jako firma Šumovo Produkt SRO máme na starosti tu obchodní část, ten e-shop jako takový. Můžeme dát na další slide? A teď pár informací přímo k tomu e-shopu. Provoz e-shopu byl zahájen, teda ten pilotní provoz byl zahájen v říjnu 2020. Jdeme postupně, to znamená v říjen až listopad jsme dělali reklamu a zásobovali jsme oblast Sušicka. Od listopadu jsme rozšířili naší spádovou oblast na celý okres Klatovy. Tato spádová oblast je až do dneška. Do konce roku 2021 máme v plánu obsloužit další okresy v Plzeňském kraji. Musím říct, že naším cílem je obsloužit celý plzeňský kraj. Objednávky přijímáme celý týden, ale uzavírka objednávky na ten daný týden je vždycky ve středu v 16 hodin. Ve čtvrtek potom objíždíme jednotlivé naše dodavatele a to, co nemáme skladem, tak to musíme i nadokoupit, protože tam dáváme důraz na to, aby to zboží bylo samozřejmě čerstvé. A tak ve čtvrtek, v úterý, ve středu děláme objednávky, ve čtvrtek se proto zastavíme a připravujeme balíčky pro naše zákazníky, které objedeme potom v pátek přes celý den. Protože tady ten projekt není jediný, který dělám těch projektů víc, mám ještě jednu firmu, která vlastně mě živí, tohle jsou všechno koníčky, kde děláme, máme taky e-shop, ale je to taky e-shop pro výživu, ale pro výživu zvířat. Myslel jsem si, že když mám zkušenosti s e-shopem pro výživu zvířat a prodáváme nějaký krmení pro zvířata, že to bude podobné, ale jako skutek je úplně jiný, funguje to úplně jinak a člověk se pořád učí. To znamená, já si to dělám všechno vlastně od píky, aby jsme věděli, jak je náročný časově vytvořit ty balíčky, jak je časově náročný vytvářet ty, nebo realizovat ty objednávky a samozřejmě si to ještě jako v rodině objíždíme úplně všechno sami. To znamená, že je to teď pro nás spíš takový koníček, který není moc výtělečný, ale každopádně se snažíme to nějakým způsobem zoptimalizovat, aby to bylo úplně ideální. Je to pilotní projekt, to znamená, že je tam řada ještě nedostatků, ale ty první výsledky, které máme, vypadají na to, že si myslím, že by to mohl být životaschopný projekt. Je zajímavé na tom to, že lidé to berou s povděkem, úplně se diví,
že prostě přijedeme, nebo já osobně přijedu někam do vesnice, která má 5 obyvatel, 15 kilometrů od Klatov, a já tam přijedu a přivezu jim nákup. Všichni říkají, že to není možný a že nám drží palce, aby jsme to vydrželi, aby jsme to dali dohromady. A protože tohle, takováhle služba, si myslím, že je dost zatím výsadou pouze velkých měst, a na ten region menších měst až vesnických a vesnický se trošku zapomíná. Když se budeme bavit o struktuře lidí, kteří si objednávají, samozřejmě jsou to lidé, kteří tady jsou z větších měst, mají tady chalupy a jsou na tento způsob nákupu zvyklí. To znamená, tam to je asi, dá se říct, skoro 50% nakupujících. Potom jsou to lidé s koronavirem, tak to je takových 20%. A zbytek jsou to lidé, kteří postupně zjišťují, že ta naše služba má něco do sebe a už pravidelně si objednávají. A musím říct, že i doporučují. To znamená, zkoušíme samozřejmě zatím reklamu facebookovou, na Google máme něco na seznamu, ale opravdu úplně nejlepší reklama je ta, že někomu něco přivezeme, ten je spokojený, doporučí nás své kolegyni nebo svému kolegovi v práci a příští týden jedeme ještě tomu kolegovi, a takhle se to navaluje. Doufáme, že se to bude navalovat dál, že zákazníci budou spokojení. Posíláme jim neustále e-maily o zpětných vazbách, nemáme nějaké špatné recenze, to znamená, že doufáme, že poběží ten systém nadále tak, jak má. Teď bych poprosil další. Tak, jenom jsem ještě chtěl říct jednu věc. Přemýšleli jsme taky nad dopravou, to jsme řešili strašně moc dlouho. Já jsem si myslel, že protože máme dobré smlouvy s tím původním e-shopem, jak jsem se jich zmiňoval, s Českou poštou, s DPD, s firmou DPD, tak jsem si myslel, že bychom mohli využívat i tyto dopravce, ale nakonec jsme dospěli k názoru, že k závěru, že prostě by to bylo... Dá se říct nemožné, protože my musíme dopravit to zboží čerstvé, zabalené, chlazené, a žádný dopravce prostě v České republice takovéhle služby neposkytuje. To znamená, že jsme si pořídili auta, pořídili jsme jedno takové menší, takový veterán, který si předěláváme, a tady by měl být v Dumnu, a potom máme jedno ještě chladící auto, kterým toto zboží rozvážíme. K tomu, aby tenhle e-shop fungoval, tak potřebujeme dodavatele, to znamená ty farmáře, zemědělské podniky, producenty potravin, a musíme jim něco nabídnout, aby nám to dávali. To znamená, že my jim nabízíme na focení výrobku profesionální fotografem zdarma. Tam jsem ukázal na prezentaci nějaké fotky, jak to vypadá. Já si myslím, že člověk na to má i chuť, když to vidí takhle vyfocený pěkně. Dále jim nabízíme reklamu na Facebooku, na Seznamu, na Google, pravidelně zasíláme newslettery, SMS zprávy posíláme. Další, co se snažíme, podporujeme budování té značky, aby se lidé o tom výrobci regionálně dozvěděli. Samozřejmě musíme dbát na to, aby bylo zboží rychle doručené zákazníkovi, a to naší dopravou. A důležitá věc pro nás je ta, že opravdu, když jezdíme k těm zemědělským podnikům, do těch zemědělských podniků, a hlavně na ty soukromé farmy, na ty rodinné farmy, a vidíme, co všechno ten dotyčný, ta rodina musí udělat, že musí něco vypěstovat, něco vychovat, potom ty výrobky, musí vytvořit výrobky, a potom ještě ty výrobky musí každý víkend jezdit prodávat na farmářské trhy, tak ten volný čas nemají, dá se říct, žádný,
tak se jim snažíme aspoň trošku pomoct v tom, aby se nemuseli zabývat tím marketingem, aby se nemuseli zabývat tím prodejem a aby jsme tím farmám a farmářům pomohli prodat ty jednotlivé produkty. Samozřejmě máme tam výhody, máme tam nevýhody, i vidím ty nevýhody v tom našem e-shopu a to je zatím nabídka. Není tam úplná nabídka, jak bychom si to představovali. Snažíme se, aby od každého sortimentu tam byl aspoň jeden výrobce, ale do budoucna určitě budeme chtít od každého sortimentu, aby tam bylo několik výrobců, ale v současné době, když chceme, aby nám někdo něco dodával, tak musíme zajistit nějaké minimální množství. A samozřejmě, kdyby si ty zákazníci mohli vybrat od několika výrobců, třeba například jogurty, tak ty od pana Vomáčky a další dva jogurty od někoho jiného. A nakonec to nebude pro ty dodavatele zajímavé a přestanou nám dodávat. To znamená, že jsme se teď soustředili na od každé kategorie prostě jeden, maximálně dva dodavatele a potom, až se budou zvětšovat nebo zvyšovat množství objednávek, až se bude zvyšovat množství objednávek, takže bychom to rozšiřovali. Tak, snažíme se teda, jak už jsem se zmiňoval, tím dodavatelům poskytnout plný servis, co se týče marketingu, prodeje a dovozu. Můžu dál? Tak, a teď bych chtěl každému dodavateli vytváříme na stránkách, reklamu na stránkách regionální speciality, buď může být na velkém banneru, ale to do budoucna bude ale zplatněné, ale každopádně každý, kdo je na těch stránkách, tak si napíše pár informací o sobě, pošle nám fotky a ke každé té části, jak už se zmiňoval Petr, je potom i, jsou vypsané, ke každému tomu dodavateli jsou i přiřazené výrobky, které on má. Tak můžu dál? A dá se říct, že ještě důležitější než dodavatele jsou ty, kteří si to budou nakupovat. Že? A na ty teď cílíme, aby se o našem e-shopu dozvěděli, a ty jsou, dá se říct, úplně nejdůležitější. Tak díky Atlasu, který tam v blízké době bude, vlastně bude na stránkách ucelený přehled producentů regionálních potravin. Každopádně je tam jejich představení, okamžitá možnost nákupu z pohodlí domova. Lidé udělali objednávku, my jim to zavezeme po telefonické domluvě ve vyhovující čas. Při nákupu nad 800 korun je doprava zdarma zatím po celém okrese. Samozřejmě zabezpečíme správný převozní teploty převáženého zboží. Je to čerstvé doopravdy, přivezeme to hned, dá se říct, od toho farmáře. Skladem nemůžeme mít nic, protože doba použitelnosti tohoto zboží je týden, možná u vakovaných výrobků, dá se říct, měsíc. Ale snažíme se prostě, aby to doopravdy bylo ten týden, co si to lidi objednají, kdy jim to přivezeme, zabalené a expedované z farmy. Zajišťujeme předávání vratných obalů, to znamená, že když vozíme mlíko, tak samozřejmě to vozíme na nějakých obalech, které jsou to skleněné obaly, které si lidé můžou koupit, ale když jeden příští týden k něm znova, tak jim zase tak už to děláme pouze výměnou. Rychlé řešení reklamací, samozřejmě stane se něco, že nesedí objednávka, hned to řešíme vrácením peněz, nebo příští týden to zboží přivezeme, říkám, nejsme neomylní, začínáme a budeme se snažit všechny tyto chybky eliminovat. Zákazník má možnost se zaregistrovat, má možnost využívat výhody registrovaného zákazníka, a které se budou samozřejmě ještě rozšiřovat, vzhledem k tomu, že teď je to pilotní projekt, takže ještě neděláme nějaký velikánský akce, protože na těchto akcích musíme potom být součinnosti s jednotlivými dodavatelema.
A snažíme se teda garantovat ten profesionální přístup a služby. Tak můžu další slide? O informační části webu bude mluvit poměrně Radana, ale jak už jsem říkal, teď bohužel díky koronakrizi a té situaci nešťastné, která byla v loňském letošním roce, tak se moc věcí neděje, ale každopádně budeme chtít, aby to byl informační portál, který bude plný informací, co se děje v daném regionu, v našem regionu, aby tam byly souhrnné informace o farmářských trzích, aby tam byly informace o školeních, různých akcích, farmářských dnech na jednotlivých farmách. Jsou tam teď zajímavé recepty, katalogy vítězů, soutěže regionální potravina, atlasy producentů potravin v plzeňském kraji, ten už tam bude co nevidět. A každopádně všechny možné informace týkající se regionální potravin. A byl bych rád, aby tady ten portál regionální potraviny byl nejucelenějším portálem, co se týká gastronomie z regionálních potravin v tom našem regionu. No a poslední část webu je, která může se stát dál, jestli ti můžu poprosit ještě, Petře. Tak tady je jedno upozornění takové, může, když tam budete brouzdat na stránkách, tak uvidíte i regionální kávu. Je to mexická káva, ale je pražená v Nuzorově u Sušice. To znamená, že jsou to regionální potraviny, které jsou třeba i dovezené, ale tady jsou balené. A to znamená, že chtěl jsem to tady zmínit z toho důvodu, aby si nikdy nemyslel, že tady pěstujeme kávu nebo chováme čerstvé lososy. Já bych chtěl teda závěrem říct, že se budeme maximálně snažit rozšiřovat nabídku regionu působnosti. Budeme tvrdě pracovat na tom, aby se portál regionální speciality stal důležitým obchodním partnerem pro místní producenty potravin, aby se stal moderním online farmářským obchodem a důležitým zdrojem informací pro nakupující a pro vlastně všechny, ne jenom nakupující, ale všechny naše spoluobčany tady v tom našem plzeňském kraji Šumaví. A tímto děkuji za pozornost, pokud byste měli nějaké dotazy, každopádně jsem ještě k dispozici a na shledanou. Takže já moc děkuji Tomášovi za prezentaci. V chatu najdete za chvíli další otázku z Mentimetru, takže vás znovu poprosíme o vyplnění odpovědí. Nyní si představme, že pandemie už trochu pominula, opatření se rozvolňují, zašla jsem si ke kadeřnici, nakoupila jsem si turistické oblečení, turistické hole a batoh a ráda bych vyrazila na výlet ze Šumperka, kde teď bydlím, třeba do Pošumaví a chtěla bych tam něco zajímavého prožít, ubytovat se na venkově a nakoupit si nějaké místní produkty. A na tohle mě naláká Radana Šašková ze společnosti Úhlava OPS, která bude mluvit o možnostech rozvoje služeb v regionu. Takže Radano, poprosím tě a máš slovo. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Tak já přebírám štafetu. Mám tu výhodu, že za mě vlastně předřečníci řekli skoro všechno. Takže tak, jak to Šárka navedla, spíš se budu věnovat té informační části, o které jsme zatím slyšeli, že by se měla týkat regionálních potravin, regionálních výrobců a že samozřejmě bude svázaná i s, řekněme, agroturistikou a věcmi, které se týkají pobytu na venkově. Já se jmenuji Radana Šašková a pracuji pro společnost Úhlava, obecně prospěšná společnost. To je nezisková organizace, která funguje v Klatovech a na Klatovsku už skoro 20 let. Tuhle tu společnost sleduju delší dobu, určitě musím říct, a až jsem se nakonec stala jejím zaměstnancem. Předtím ale
jsem se zabývala věcmi v místní akční skupině Pošumaví a v letech 2008 až 2013, respektive až do roku 2018, jsem pracovala pro Masku a jak tady Tomáš zmiňoval vlastně programy LEADER, tak já jsem byla manažerkou právě pro to období 2007 až 2013, samozřejmě s tím prodloužením, a pak jsem se věnovala chvilku i místním akčním plánům rozvoje vzdělávání. Ale naskytla se ta příležitost právě věnovat se ještě něčemu jinému, protože jak Maska spolupracovala s Úhlavou, tak se tu objevily regionální potraviny a soutěž regionální potraviny. A taky jsme začali nějakým způsobem spolupracovat i s jinými partnery, například se společností Wireless Info, která nám možná doporučila nebo nás doporučila i pro některé projekty. Objevil se tady projekt mezinárodní z Horizon 2020 Livrur, který nás velice zaujal a v podstatě stali jsme se členem toho konzorcia spolu právě se společností Wireless Info. Možná ale ještě skočím zpátky trošku k Úhlavě. To je společnost nezisková, která se dlouhodobě zabývá oblastí vzdělávání a podporou zemědělského a potravinářského podnikání a udržitelného života na venkově. Realizovala celou řadu projektů pro venkov, je v MAS Pošumaví, je členem MAS Pošumaví. To tady zdůrazňuji i z toho prostého důvodu, že vlastně ta územní dimenze všech těch projektů je vázaná právě, nebo vázaná, můžeme říct, že nejlíp je navázaná právě na místní akční skupiny a z tohle důvodu místní akční skupina je zajímavým partnerem pro řadu projektů prostě ze všech možných oblastí. Úhlava, jak už jsme řekli, se zabývá regionálními potravinami a od samého začátku vlastně v Plzeňském kraji administrujeme tu soutěž, je to už 11 let. Další aktivity, kterých je opravdu hodně, si můžete najít tady na těch odkazech na Úhlavu. A vlastně mohli bychom přejít na další slide, který jakoby nastíní, co ještě víc my jsme čekali od toho projektu. Teď je uvozovka projekt, mluvíme tu o možná trošku různých věcech, možná to někoho z vás mate, protože mluví se tu o Atlasu regionálních specialit, prodejní platforma a e-shop vlastně, který je ještě zase něco trošinku jiného, ale naše ambice v projektu Livrur a spolupráce s Tomášem i se Wireless Info a vlastně ta spolupráce na tom Atlase by chtěla jako být ještě další, měla by ještě mít nějakou další dimenzi nebo aspekt, to znamená ještě provázat na další informace z turismu, kultury a případně regionálního rozvoje v území Pošumaví. Území Pošumaví, mapu jsme sem nedali schválně, protože jsme ho nijak přesně neidentifikovali a bude v podstatě po každé trošinku jiné. E-shop slyšeli jste, že bude expandovat až někam po celém území Plzeňského kraje. Pošumaví jako takové je tedy jenom částí tady té ambice. A pokud hovoříme o turismu a cestovním ruchu, tak my bychom to území chtěli vlastně nechat takové menší části, kterou v tuhle chvíli administruje nebo kterou se zabývá turistická oblast Pošumaví, to je oblastní vlastně nebo ambici má na oblastní turistickou destinaci. Já Peťu ještě poprosím, aby to vrátil zpátky o dva slajdy. Ještě kousek. V tom šíření těch informací o cestovním ruchu samozřejmě je jasná spolupráce s Plzeňským krajem, s tou turistickou oblastí Pošumaví,
Ale je tu jedna věc, že pro to, abyste měli informace, aby to vůbec fungovalo, tak potřebujete i všechny ostatní aktéry, to znamená nejen subjekty cestovního ruchu, ale je dobré mít to navázané i na ty uživatele, to znamená i ty turisty, i ty, kteří tu nabízí nějaké služby další, jako třeba jsou drobná řemesla nebo nějaké věci, které si tu můžete vyzkoušet a zažít. Projektu Livru jsem trošku mluvila a ta výhoda, kterou jako by to přináší, je i ta, že my si tady něco zkoušíme. V téhle fázi je to hlavně ta část e-shopu, ale je navázaná na celou řadu aktivit v projektu, které jsou mnohdy i poněkud teoretické. To je, řekněme, určitá nevýhoda, když skočíte do takového velkého projektu, ale dává nám to zase naopak jako možnost něčeho jiného. My vidíme příklady ze světa, my naopak můžeme prezentovat příklady dobré praxe od nás zvenkova i na evropské úrovni. A co je důležité, můžeme využít vlastně těch zkušeností toho konzorcia, těch expertů z projektu, což jsou prostě evropské univerzity, které se zabývají třeba venkovem a podobně, a to je velmi cenné. Teď prosím dál. Pošumaví, kde jsou kopce ještě nízké, je to tak, je to prostě to předhůří Šumavy. Šumava je marketingová značka, obrovská, ale my klademe důraz na to, že jsme spojnicí velkého města, centra všeho míra v plzeňském kraji, Plzně, a těch hor, my jsme to mezi tím, tu propojka a to důležité, protože přes nás se jede, my tu máme krásná místa, klidná, bez tisíců turistů, my tu máme starobylé hrady, my tu máme území, které je fotogenické, které je pohledné, které má starou historii, můžeme se tady bavit o barokní krajině a podobně, prosila bych obrázek. Ta krajina je kulturní, není tu žádný maxi průmysl, jsou to takové spíš jakoby lokální výroby, takže nemůžeme ani říct, že by tady něco moc hyzdilo, to naše okolí. A myslím, že ta krajina je velmi příjemná k návštěvě. Problémem může určitě být horší infrastruktura, turistická, dopravní a podobně, ale někdo naopak tohle to určitě preferuje, dává tomu přednost, je to možnost klidnější dovolené pro rodiny s dětmi, pro lidi, kteří nejsou zase tak strašně akční, aby museli najet, já nevím, 150 kilometrů denně na něčem. A tak. Dál. Ten náš základní plán, o tom jste vlastně slyšeli od Tomáše, popsal ho hodně, to znamená e-shop na nějakém území, který se bude rozšiřovat, pohyb těch výrobků od výrobce do e-shopu k zákazníkovi, případně ten zákazník může být jak jednotlivý odběratel, tak to je naše ambice potom třeba subjekty cestovního ruchu, které by tak mohly jednak odebírat ty věci pro svoje vaření a podobně, ale jednak by mohly taky nabídnout takovou službu svým hostům. Odvezte si od nás, objednejte si a v sobotu, až budete odjíždět, tady budete mít krásnou perničku nebo nákup, nebo prostě co si odvezete. Farmáři se nemusí tolik starat o svůj marketing a zákazníci tím, že tam bude ta informační část, řekněme zemědělská, tak už můžou se dostat i blíž k farmářům a k tomu, jak produkty vznikají a získat takový jakoby celkově lepší náhled a vztah k tomu, co jí, proč to tak vůbec je, že ty produkty jsou takové nebo nějaké jiné. Prosím dál. Další ambice je ale ta, že my tam chceme dodat ještě nějaké další turisticky využitelné informace o našem území. Protože už tady Tomáš zmiňoval, že mu přišlo líto, že spousta projektů skončí případně jejich udržitelnost, pokud tam je. A všechno, co se udělalo, tak nějak se rozvolní, vypaří v uvozovkách a zmizí.
nikdo už to neaktualizuje, nejsou na to peníze a je to obrovská škoda, protože ta práce prostě přišla v podstatě na zmar. A to je to, co nás jakoby zajímalo, jestli bychom byli schopni dát dohromady, sesypat v uvozovkách, prostě pospojovat ty výsledky těch minulých projektů, pokud je to aspoň trošku aktuální a je možné je udržovat aktuální, a nabalit je právě na ty informace o tom venkovském území a o tom, že nejenom tu můžete jíst nebo si tu pořídit věci nakoupit, ale že taky vedle těch farem jsou tu jiné turisticky zajímavé objekty nebo prostě krajinářsky zajímavé objekty, že se tu můžete prostě projet po řece Otavě a spousta jiného dalšího. A ty weby já vám tady přes ně přejedu, protože si nemyslím, že budu rozpitvávat, jak se to bude propojovat a podobně. Je to ještě otázka vývoje. Tady je spousta nezodpovězených věcí, které budeme vlastně rozvíjet až dál. Prioritní pro nás bylo navázat to na ten e-shop, který by měl být nositelem nějaké udržitelnosti, protože ten bude generovat peníze, neříkám, že miliony, ale snad bude generovat nějaké peníze a my tam musíme vybalancovat nějakou malou částku nebo prostě vymyslet, jak budeme financovat údržbu potom i té informační části. To byl právě ten záměr, spojit někoho, kdo prostě generuje peníze a tu, řekněme, spotřebitelskou část ve smyslu spotřeby a využívání informací, která samozřejmě peníze stojí, ale už úplně nevydělává. Tak když skočím zpátky, tak turistická oblast Pošumoví, o které jsem se zmínila, začíná aktivně vyrábět takové propagační materiály k jednotlivým oblastem, jednak oblastem nebo částem svého území, jednak i tematicky, třeba to barokoprávě nebo vazba na Františka Křižíka a nebo jiné další věci. Prosím, další slide. Potom se dá lecos najít na Facebooku, můžeme klidně dál. Jsou tu projekty, které byly zajímavé právě svým přesahem jednak do historie, ale i do technických věcí, kde prostě vznikly třeba krásné multimediální průvodce. To byl ostatně přeshraniční projekt. Projekt Peregrinus Silva Bohemica, ale vznikly tady taky krásné 3D modely, už jsme tu měli několik výstav a prostě pořád můžeme s těmi věcmi pracovat. Je možné, že do budoucna se najdou i jiní zájemci, kteří by vystáli o takovýhle typ prezentace, že by se prostě ve spolupráci s těmi výzkumnými týmy ještě rozšířili nějaké objekty a udělali se nějaké další, ať už ty modely nebo prostě nějaké další návazné věci, které by mohly určitým způsobem pokračovat. Prosím dál. Prosím Péťu o dalšího. Děkuju. Potom, a to je projekt U hlavy, který by vás mohl zajímat, tady potom na tom odkazu se můžete podívat na katalog, ale najdete další informace na U hlavě. Projekt udržitelný venkov v Česko-Bavorském příhraničí, krásná věc, která teď v podstatě skončila, která jednak ukázala na regionální výrobce, a to i německé. Jednak ukázala nebo zajistila celou řadu workshopů a setkání producentů a zájemců o vlastně místní výrobu. Spousta workshopů, kde si lidi vyzkoušeli věci. Vařili jsme z regionálních potravin nebo respektive využívali jsme byliny, vyráběly se tu mléčné výrobky, podniklo se řada exkurzí, všechno tohle to přibližuje ta území a propojuje ty výrobce se spotřebiteli, ale propojuje ty výrobce a to území i navzájem, takže prostě to přispívá ke vzniku takové komunity, která se ráda potká a která i docela ráda spolupracuje. Prosím dál. Místňační skupina samozřejmě dělala také celou řadu projektů. Tady jeden z
vlastně z takových těch novějších venkov 21. století spolupráce s jinými místními akčními skupinami, ale pro nás to bylo dobré v tom, že vznikla i nějaká turistická infrastruktura. A to byly tady tyhle ty infopointy, kterým my důvěrně říkáme krmelce. Vidíte, že prostě na nich jsou nějaké informace o tom území, což je fajn, ale je tam i solární panel, fotovoltaický panel, který vlastně končí v nějaké zásuvce a můžete si tady dobít mobil, případně se připojit někde a natáhnout si informace, které tu jsou. Jsou tam QR kódy, které vás zase prostě navedou na to okolní. A je to taková, asi ne úplně chytrý venkov, ale cesta k chytrému venkovu. Prostě takový malý pokus roztáhnout ty technologie i úplně do prostoru venkovského a zprostředkovat lidem to, na co jsou zvyklí běžně doma, když mají své zásuvky a všechny svoje apky jakoby, a všechny svoje přístroje na dosah. Tak prosím ještě další. Na stránkách MASu Pošumaví samozřejmě taky najdete lecos a ještě jeden projekt Poznej Pošumaví a to už je jeden ze starších projektů, který právě tak, jak jsem řekla, že vyšeptávají a že už jsou s nimi problémy, tak už vidíme, že jako není úplně v ideální kondici. Tady to naše bylo by ho možná zajímavé oživit, je jakoby poznámka, která říká, není jednoduché využít všechny ty staré zdroje, protože mnohdy už technicky to není úplně jednoduché to pospojovat. Přesto asi by se tam našly momenty, které by se daly využít, nebo budeme hledat cesty, jak si to přetáhnout, nebo aspoň se zamyslet nad tím, jestli by bylo možné nějak podobně ještě s těmi daty pracovat. Nejsou to zdaleka všechny projekty, o kterých jsem tady chtěla mluvit. Je třeba si říct, že prostě v rámci mezinárodních projektů, přeshraničních projektů, protože my jsme na hranici s Bavorskem, tak vznikla celá řada podnětů a hledali jsme a máme dobré přátele na druhé straně Šumavy, takže můžeme vymýšlet věci i tam, funguje tam spolupráce i v rámci regionální potraviny. A jsme za to rádi. Prosím další. To všechno jsou nějaké zdroje, které potřebujeme jakoby napojit na ten naši informační a prodejní platformu. To jsou vlastně dvě věci. Už jsem tu hovořila o tom, že důležité je to, že vzniká to propojení výrobců, spotřebitelů, poskytovatelů, ale taky uživatelů. A tahle ta komunita je to nejcennější a nejživotaschopnější, co si myslím, že z toho všeho má vypadnout. Úskalí toho celého našeho snažení může být v tom, že není snadné udržet vlastně všechny ty činnosti jako lokální. Vy jste slyšeli od Tomáše, že ten obchod bude rozšiřovat dál. Je to jednak proto, že zákazníkům se to líbí a i zákazníci vzdálenější by chtěli takové výrobky. Na druhou stranu svoz ze vzdálených destinací není jednoduchý a určitě asi nebude mít tu ambici tady prodávat moravská vína nebo možná pořídí pro zpestření nějaké jedno, ale budeme asi mít spíš jenom výrobky ze západních Čech, a tak by to asi mělo být. Ale tu vlastní turistickou část, tu chceme udržet menší. Nejsme totiž schopni, myslím si, že to není řádově, nebo že to není prostě možné, tak aby to někdo zvládnul za malé peníze, udržovat a aktualizovat informace třeba o celém Plzeňském kraji. Je to potom o nějakých dalších spolupracích, o nějakých provázáních a prostě lincích, prosím, ale tu vlastní část turistickou, řekněme, chceme držet v tom jádru, které jsme vymezili, území
turistické oblasti Pošumaví s nějakým trošku přesahem na jih a na sever, západ, východ, prostě v rámci, řekněme, v intencích velikosti místní akční skupiny Pošumaví nebo jejich nejbližších sousedů. Takže to je asi to vymezení, které tu úplně nezaznělo, kam až, protože to není přesné. V každém případě turismus nemá hranice, to je taky důležité říct. Takže když budu vědět o něčem naprosto úžasném, co se odehraje, anebo co je úplně špička a bomba v jižních Čechách, tady na té naší straně Strakonicka, tak se to tam třeba také může objevit. Ta hranice prostě není striktní, jen může být určitým problémem udržovat ty informace jasné, čerstvé, to znamená velmi aktuální, a prostě mít jistotu, že to skutečně platí. Jestli ještě můžu kousek, ještě o jedno okno, to je bonus, který máte, protože ta brožurka je úplně nová, tak doufám, že nás nerozcupujete a neroztrháte jako náš pošumavský drak z Prašivice. My nevíme, jestli nesežrala naší princeznu, doufáme, že ne. A doufáme také, že vy se usmíváte po celé té prezentaci a že se vám naše vystoupení, řekněme, že vám naše vystoupení něco přineslo a že se třeba budete ptát. Děkuji vám za pozornost i za kolegy, oni se ještě rozloučí určitě. Hezký den. Takže já děkuji moc Radaně za prezentaci a také děkuji všem přednášejícím. A dříve, než se nám tu rozproudí diskuse pro ty, co vydrželi, tak bych vás ještě jednou ráda pozvala na naše březnové webináře, které jsou již teď zveřejněné na stránce Otevřené jaro v sekci Program. Dále se bude konat měsíc květnu jarní Inspire Hackathon, do kterého se můžete zapojit i vy. Jarní Inspire Hackathon pořádá spolek Plan for All ve spolupráci s dalšími našimi organizacemi. Pokud nevíte, jak takový hackathon vypadá, projděte si informace na webu Otevřené jaro v sekci Hackathon. Výzvy na poslání nápadu jsou otevřeny již teď. A tady mě píše kolegyně, že žádá o slovo paní Simona Fink, tak můžete, prosím, jestli nám chcete něco říct. Dobrý den, já děkuji za slovo. Já bych jenom krátce využila tento webinář k tomu, že bych poprosila účastníky o, pokud budou mít zájem o spolupráci, o nabídku vlastně té naší spolupráci, která je vlastně už budována leta s panem Šaškem, s panem Zeleným a s Radanou, za kterou také především teda děkuju a mám z ní radost. A chtěla jsem nabídnout regionálním producentům, kteří jsou buď v Západočeském, v Jihočeském nebo v Karlovarském kraji, tak aby se na nás obrátili, kontakt ještě přidáme. Vydáváme brožuru v rámci vlastně toho koordinačního místa Bavorsko-Čechy, budou tam bavorské výletní cíle a budou tam cíle, které jsem teďko vyjmenovala z těch tří krajů. To znamená, že vyrábíte nějaký, máte nějaký regionální produkt, máte například k tomu ještě nějakou i farmu, nebo že se může ten člověk vlastně v podstatě o vás i zakoupit, nebo další kontakty. A tato informace v té brožuře nebo zmínění prezentace v té brožuře bude bezplatná. Bude to i na webových stránkách, takže kontakt ještě přidám a ten, kdo by měl zájem, tak kontaktujte buď Markétu Balíkovou nebo mě, a nebo po případě i přes pana Zeleného, pana Šaška, protože si myslím, že to je jedinečná příležitost. A ještě ráda bych také nabídla tu možnost, kterou jsme včera diskutovali s oběma kolegy, že vlastně v podstatě to naše regionální informační centrum, které je v Plzni a v Českých Budějovicích, by mohlo zároveň sloužit i jako prezentační místo a i malý obchůdek, prodejní místo, výdejní místo těch vašich úžasných regionálních produktů. Takže na tom bychom teďko také zapracovali a ten, kdo by měl zájem a připojit se ještě do nějaké diskuze a vůbec nějakou tu spolupráci nastavit, tak jsem tomu určitě otevřena, nakloněna. Děkuji vám. Já také děkuji. A pokud máte někdo v tuto chvíli dotaz na přednášející, tak se můžete si spustit mikrofon a ptát se.
Tak prosím. Pokud nejsou... Dobrý den, já jsem z Kielského Slovácka, taky z Masky. A chtěla jsem se, když jste zahajovali tady ten projekt, nebo tady ten program celý, kolik jste tam, nebo měli jste tam vůbec nějaké už e-shopy existující, nebo... No teda, kamera, abychom se viděli. Existující e-shopy nebo existující takové aktivity, které jste zahrnuli pod sebe, nebo jste tam úplně začínali na zelené louce, anebo jak teda fungujete třeba teďka vedle sebe paralelně, nebo jak to máte? To je otázka možná na Tomáše nebo Radanu? Ano, možná na Tomáše. Tak já se pokusím asi na to odpovědět, jestli je to možné, Aničko. Ne, protože tohle to je záležitost, která vlastně je nová. My jsme uvažovali, jak se zapojit do toho mezinárodního projektu a tohle nám připadalo smysluplné právě s ohledem na to, že tady máme nějaké producenty a že Tomáš ten obchod měl. A přišlo nám právě zajímavé zkusit to spojit dohromady s tou turistickou infrastrukturou. To znamená, my si v rámci toho mezinárodního projektu pilotujeme, jestli to spojení dává smysl právě v takové oblasti, která je někde mezi těmi velkými centry, jako je Plzeň a prostě řeknu ta Pecka, Šumava, Horská, tak je to pro nás takový pilot toho území, které zdánlivě možná není tak turisticky atraktivní, ale které také má co nabídnout. A přišlo nám jakoby smysluplné spojit regionální potraviny i s ohledem na to, že jak Úhlava, tak místní akční skupina se zabývá vlastně propagací regionálních potravin a je i administrátorem té soutěže v Plzeňském kraji. Takže tohle je jedna z možností, jak to vyzkoušet. My nechceme, nebo nechtěli jsme být elektronickým obchodem pro celou republiku, nebo já nevím koho, jde o to podpořit hlavně tu lokální část, ale vidíme, že na tom úplně malém území, třeba Sušická a Klatovská, se nemůžeme uživit, to znamená, do určité míry musíme expandovat právě proto, že ten zákazník, který bude nakupovat, bude převážně Plzeňák nebo možná Pražák, který sem jezdí a teprve časem se to naučí i místní, protože pro ně je to také zajímavé. Nevím, jestli ta odpověď stačí. Nebo... No, děkuji. Já jenom, my vlastně teď jsme založili Tři Masky dohromady turistickou asociaci a na její platformě se taky tak zabýváme tím, že teďka budeme dávat dohromady e-shop, ale zároveň ty turistické informace. Že mi to přijde hrozně zajímavý, ale zároveň, takže to s kým, ale u nás třeba na Klatovsku existuje už několik takových e-shopů, právě těch s těmi místními produkty, farmářské a podobně, takže teď nevím, jak to bude vypadat, jestli je zakomponujeme do té naší síti, nebo budou dál fungovat samostatně a jak zase naše Maska teďka vytváří takový webový portál právě, abychom zhrnuli to, co říkala, vlastně všechny ty existující už dokumenty nebo existující materiály do jednoho portfolia, aby nezanikly, aby nezapadly. A teďka to všechno skloubí dohromady. Je to takový hrozně ambiciozní a úplně si nemůžu představit, jak by se to dalo zmáknout. Takže mě to zaujalo, jakým způsobem vy to tam teďka tvoříte a jsem na ten výsledek zvědavá. Jsme taky zvědaví, jestli můžu k tomu něco říct já. Tam se jedná o to, že ten e-shop jsme teda dělali na zelené louce, to jsme dávali dohromady, protože my žijeme prostě na území, který pro ty velký hráče, který nechci jmenovat, prostě je to území nezajímavé, jo? Protože ty se budou soustředit vždycky jenom na Prahu, Plzeň a nebo jiná krajská města nebo větší města, ale co se týká toho Pošumaví, co se týká ty části mimo ty velké města, tak pro ně zajímavý nebudeme. A pokud u vás existuje větší množství takových e-shopů, tak to je jedině dobře, ale u nás samozřejmě jsou tady takový minimální, jako když někdo prodává med, tak má svůj e-shop, ale prostě přišlo nám dobrý to všechno spojit dohromady, dát to dohromady i zahrnout tam tady ty mikro e-shopy, dá se říct, se třema výrobkama,
protože určitě to bude mít větší efekt, že ty lidi budou si vybírat z větší nabídky, což, jak jsem se již zmiňoval, je problém i vlastně u toho našeho e-shopu, že musíme vytvořit to, aby to bylo pro toho zákazníka zajímavé, a to uděláme zajímavé tím, že tam bude prostě bohatý sortiment. Děkuji. U nás je to právě zajímavé. U nás taky není úplně tradice toho soukromého hospodaření, takže tady ti místní farmáři, to jsou spíš takové vlaštovky. U nás hodně vinařství je rozvinuté, ty e-shopy tam běží hodně, ale třeba ti producenti toho masa, drůbeže a podobně, těch je poskromnu, ale už jsou tady právě obchůdky, které nabízí ty jejich produkty, a my bychom je rádi podpořili samozřejmě. A nevíme, jestli je lepší vytvořit smeldie s nějakým, zastřešit nějakým deštníkem, nebo je nechat, jak si běží paralelně vedle sebe. A teď snažíme se najít nějaký způsob podpory. Teď připravíme v té první fázi právě nějaké pomocím k tomu, nějaká školení, nějaké marketingové nástroje a podobně. Ale jako nevím, jak by se to dalo celé uchopit, jestli prostě nechat ten trh, ať se takhle rozběhne, a podporovat jenom nějakým dílčím způsobem, že jim napomáhat nějakým informacím, zprostředkovat know-how, anebo je to prostě ještě všechno ve fázi vývoje, ale každopádně se tím budeme zabývat. Já si na to můžu jenom krátce reagovat, tak myslím si, že tam je hodně podstatný, jestli tam najdete někoho, kdo je schopen a ochoten to nějakým způsobem zastřešit. Tak jako byl tady pro Klatovsko Tomáš, tak jestli v podstatě budete mít někoho, kdo je schopný zajistit tu logistiku primárně a i kontakt jako mezi těmi jednotlivými dodavateli nebo těmi primárními výrobci těch jednotlivých produktů. Protože to Tomáš už v podstatě zmínil ve své prezentaci a určitě to znova potvrdí, není to úplně jednoduchá věc, není to prostě věc, která by byla zadarmo a bez vypětí a poměrně velkých sil se to nedá dělat. Takže myslím si, že prostě pokud chcete nějakým způsobem stmelit ty výrobce, které tam máte, a dát tomu nějakou formu jednotnou, tak to je v podstatě na to potřebovat opravdu někoho, kdo si to vezme za svý a jakoby ten regionální manažer, který v podstatě bude schopný to nějakým způsobem integrovat do sebe. Tak pak to má nějakou šanci na úspěch, si myslím. Jasně, jo, děkuju. No, hlásí se nám tady o slovo paní Mirka, tak můžete? Dobrý den, já vás všechny zdravím. Děkuji za moc zajímavý seminář nebo webinář. Já jsem z Podhoří Železných hor, to je na Chotěbořsku. Jsme malá maska, máme jenom 13 obcí a asi 13 000 obyvatel. Ale začali jsme se taky zajímat o podporu regionálních výrobců a řekla bych, že jsme momentálně v podobné fázi, asi jak tady mluvila moje předřečnice z Kyjovského Slovácka, že se snažíme to nějak teď uplácat dohromady. A já jsem se chtěla zeptat na jednu věc. Pan Horák mluvil o nějakém pilotním projektu. Jaké podmínky by byly pro vstup do toho projektu, nebo co by teoreticky třeba takovým zájemcům, jako jsme my, nebo jako je to Kyjovské Slovácko, tento pilotní projekt mohl přinést? Trošku si snažím pomoct tady, jako rovnou říkám, jo. Že... Já na to zkusím odpovědět. V zásadě ten pilotní projekt, nebo z toho, jak my to chápeme, tak ten pilotní projekt je to, co děláme teď na tom Klatovsku. To je opravdu jako veškeré ty porodní bolesti, ať už prostě co se týká té technologie nebo té logistiky a v podstatě toho samotného provozu, tak tam to prostě nějakým způsobem zkoušíme odladit a vyřešit tak, aby v každém dalším regionu nebo každé další oblasti prostě tady těch porodních bolestí bylo co nejméně. Pokud bude mít v podstatě někdo další zájem založit v podstatě něco podobného, tak je to na oboustrannou schůzku. My jsme schopni nabídnout technologii a jsme schopni nabídnout zkušenosti tady našich partnerů z Klatovska nějakým způsobem a musíme si prostě sednout a pobavit se o tom, za jakých podmínek je možný v podstatě tady tyhle ty zkušenosti přenést někam jinam. Takže pokud o něco podobného budete mít zájem, tak určitě doporučuji skontaktovat nás, napsat, prostě máme zájem o nějakou zkusku a o nějaké probrání možností a udělali bychom nějaký sezení
sdružení, kde bychom si prostě řekli, jaké jsou možnosti a jaký to má potenciál a co by se s tím dalo dělat dál. Dobře, děkuju vám moc krát. Já jsem teda pochopila z té vaší předchozí poznámky, že naprosto stěžejní je mít tam takového toho tahouna, který by byl schopný, jako kdyby ten projekt v podstatě vést. Takže takového člověka nebo takovou organizaci mít jako, a pak přijet na schůzku a pak se můžeme o něčem bavit. Je to, samozřejmě v schůzku můžeme udělat i bez toho, ale v podstatě zůstane téměř určitě jenom u té schůzky, protože pokud my jako technologická firma nemáme kapacity a nemáme možnosti to nějakým způsobem řídit centrálně a ani to, kdyby to šlo proti smyslu jako toho, co se snažíme udělat. Takže my jako Wireless Info se snažíme nějakým způsobem podpořit tady tyhle ty lokální aktivity. Můžeme v podstatě, pokud nikoho teď nemáte, tak se můžeme bavit o tom, jako co by to znamenalo, jak by to šlo, ale určitě to zůstane spíš v teoretické rovině, protože pokud tam nebude v tom místě jako člověk, který má znalosti a hlavně který má možnosti to logisticky a manažersky nějakým způsobem obsáhnout, tak to podle mě nemůže mít šanci na úspěch. Ale prostě to může být klidně někdo z masky, nebo to může být sama maska, nebo to může být prostě nějaká firma, která je prostě aktivní už v prodeji, já nevím, pečiva nebo prostě masa nebo něčeho podobného, jo? Prostě nějaký prvovýrobce, který je dostatečně aktivní na to, aby byl schopný prostě říct, dobře, tak já tady mám svoje aktivity, ale bylo by zajímavé k tomu přibrat i v podstatě nějaký kolegy a udělat prostě širší sortiment a nabídnout ho. Pokud takového člověka budete mít, tak pak má smysl to nějakým způsobem zkoušet. Pokud to bude v podstatě bez tady tohoto tahouna, tak se obávám, že prostě to je předem odsouzený k nezdaru. Ale možná by k tomu Tomáš řekl víc. Tak děkuju vám. U nás by připadal v úvahu takový tandem maska a řekněme takový ten farmář, prostě silný farmář, který jako kdyby, jo, ale aby v tom nebyl sám, jo, tak vytvořit nějakou takovou podporující se, jak bych to řekla, skupinu. Jo, ale, jo, takže jestli tak by to mohlo fungovat. Děkuju vám. V zásadě je to přesně to, co je na tom Klatovsku a vy byste mohli mít ještě tu výhodu, že nějakým způsobem už ty zkušenosti z toho Klatovska ve spolupráci samozřejmě s kolegy z Klatovska byste mohli přeskočit tady tyhle ty první problémy a určitě se vyskytnou i další, ale prostě, že by ta cesta mohla být jednodušší. Děkuji. Máme tady další otázku v chatu. A než na ní budeme odpovídat, tak bych ráda upozornila, že záznam z tohoto webináře bude během zhruba 2 dní k dispozici na stránce Otevřené jaro, takže se k němu můžete kdykoliv zpětně vrátit. Pod každým webinářem je otevřená i diskuse, takže můžete psát připomínky i přímo tam. No a máme tady další dotaz od pana Josefa Ryšavého. Dobrý den, jestli to není tajné, v intencích jakých marží se dá udržitelně provozovat regionální e-shop? Jsou ceny v e-shopu stejné jako na farmě, to jest jdou marže provize na úkor zisku farmáře? Tak kdo by se ujal odpovědi? Já začnu, není to tajné, ale nesmíme to říct. A to byl samozřejmě vtip a parafráze a nechal bych Tomáše, ať k tomu svoje. Každopádně naší myšlenkou je to, že my tím zemědělcům děláme nějaký servis. A samozřejmě tohle všechno, co jsem jmenoval, všechny ty reklamy, všechny ty rozvozy, něco stojí. To znamená, že prvotní myšlenka byla taková, že bychom chtěli, aby se zboží prodávalo za stejnou cenu jako na farmě a on by na to nám dával nějakou slevu. Samozřejmě u něčeho to jde, u něčeho to nejde. Jsou výrobci, kteří pracují s vysokýma maržema, jsou výrobci, kteří pracují s nízkýma maržema. Je to strašně těžký to uchopit tak, aby to bylo pro všechny, za prvý, nemůže to být pro všechny stejné. To znamená, že je to věc obchodního jednání, bavíme se o tom, jaký slevy nám mohou dát, ale jako pokud chcete, nebudu říkat přesný marže, to si myslím, že asi není v pořádku, ale v žádném případě to nejsou desítky procent. Bavíme se o nějakých maržích, prostě jako, když to řeknu, maximálně do těch 20%, abyste s tím, aby to bylo
se můžeme takhle v tomhle pohybovat, protože víc to v žádném případě nejde a samozřejmě zákazníci hned jdou se podívat na stránky toho farmáře, protože tam máme zpřístupněné ty stránky toho farmáře a bylo by to kontraproduktivní, kdyby u farmáře prostě to bylo, dejme tomu, 30-40% levnější, tak je to asi, jestli vám takhle stačí odpověď, takže to tím způsobem. Děkuji, ještě tu máme komentář v chatu od někoho z informačního centra, že už nyní prodávají několik regionálních produktů. Máme tu i malou prezentaci výrobku a myslíme si, že touto cestou přes infocentra by také propagace regionálních produktů byla možná. Nemáme tu zatím prodej potravinových produktů, ale dřevěné hračky, skleněné korálky, dekorativní perníčky a podobně. Tak to je možná na Radanu. Já nevím, které informační centrum to je. To je samozřejmě... Tam jenom info napsáno. Je tam jenom info. Takže se tam může tajné info odtajnit, tak to bude krásné. Pokud tady je ještě někdo z tohoto informačního centra. V každém případě ten e-shop právě je důležitý v tom, nebo to, co máme my, je důležité v tom, že tam máme čerstvé výrobky. V případě masa a podobně, tak ta informační centra mají obrovský problém, protože prostě udržet podmínky tak, abyste mohli bez nějakých potíží, zdravotně nezávadně a podobně prodávat takové výrobky, není úplně snadný. My v tom našem e-shopu možná můžeme přidat i nějaké drobné dárky, ale je to otázka, do jaké míry ho rozšíříme. Chtěli bychom, aby se tam profilovali i naši malí, drobní řemeslníci, ale spíš jenom takovou ochutnávkou, ne že prostě se dostaneme na celý jejich sortiment. To je právě ten původ toho, že když k potravinám přidáme ještě pár drobností z území, tak vy si můžete při té objednávce vlastně dát dohromady už takový komplexní balík, ve kterém najdete i dárek pro babičku a nebo pro nějakého kamaráda, který je úplně odjinut a chcete mu přiblížit to vaše území. Ale ta cenná věc právě tohle nápadu je ta, že to je nejenom e-shop, ale v rámci všech těch informací my se můžeme dostat i k těm jednotlivým výrobcům a k jejich okolí a prostě vytváří to takový nádherný komplex. A to si myslím, že je ta přidaná hodnota celého toho nápadu. Děkuji, jenom doplním, že to bylo informační centrum Horažďovice, muzeum. No, a o slovo se nám hlásí Karel Charvát. Karle, chceš něco říct? Ano, já bych chtěl pozdravit Chotěbosko, protože jsem původem a chtěl bych možná doplnit jednu věc k tomu, co říkal Petr. V podstatě tam jsou teda dvě věci, e-shop, ale ta jednodušší věc, Atlas, ta vlastně by asi byla relativně rozjetelná téměř kdekoliv, kde je někdo schopný sesbírat data o těch výrobcích. Ten e-shop je samozřejmě to náročnější organizačně, zapojit se třeba do toho Atlasu a zapojit se do propagace regionálních specialit formou Atlasu by asi byla jednodušší cesta. Petře, možná k tomu můžeš něco dodat. Ano, s tím se dá naprosto souhlasit. Pakliže není ten primární nebo úplně ten nejprvnější záměr podpořit tu produkční nebo prodejní formu, ale je záměr spíš podpořit tu reklamu, propagaci toho farmáře, tak potom je Atlas ta cesta. S tím, že do budoucna se může ukázat, prostě právě vyprofilovat někdo, kdo by mohl převzít jako tu manažerskou práci v té oblasti. Jo, co se týká té propagační práce, tak tam jsme, ať už sami nebo ve spolupráci prostě s nějakou místní organizací, maskou nebo informačním centrem nebo s někým takovým, tak jsme schopni v podstatě
v té propagační práci opravdu udělat velký kus. Ale co se týká toho přímého prodeje, tak tam je prostě potom potřeba toho manažera lokálního nebo regionálního. Takže to tak na upřesnění. Díky, Karo. Takže děkuji a kdo by měl další dotaz, tak máte jedinečnou příležitost pohovořit, zeptat se. Tak nikdo? Opravdu nikdo? Takže pokud nejsou žádné další otázky, opravdu nejsou, tak bych se ráda rozloučila se všemi, kdo vydrželi s námi až do konce. Chtěla bych vám přát hezký zbytek dne. Buďte hlavně zdraví, dávejte na sebe pozor. Takže doufám, že vás dnešní webinář bavil a že se podíváte na nějaký další příště.